Tak ahoj. Teď tady trošku ukážu další pracoviště. Není to tady teda moc o co stát. Je to pro vyvážečku. Je tady starý bordel Poharikovi. Děláme trojky. Když je to zdravý, tak kulatinu tak do 13 cm na čepu. Tohle to už jsou hodně slabý, to je do suráku nebo nějaká ta vláknina. Špičky, ty se mu snažím dávat takhle nahromadu, protože to by se z toho tady potom asi okotil. No, jsem tady vlastně třetí den. Takhle v rychlosti. No, ty modříny jsou krásný. Jsou v tom teda nějaký slabý sušinky taky a to prej si to nemáme zatím všímat. Tak, jenom to takhle přejedu. Mota teda, to je tak posypat s tím buchty. No a tadyhle to prakticky bude celý. Pravděpodobně tamhle až jak to prosvítá, tak se to takhle asi ustřihne a spodek zatím nechám a uvidím. Hořejšek, ten je pod ty borovice. Té sežraný, ty zelený z toho vybíráme taky, protože nechat občas jednotlivou to nevím, no. No, tadyhle si to ještě trošku obkácím a jsou tady asi 4 nebo 5 starých. No, to není tak starý. Vejvraty na sobě, takže to pak ještě zkusím natočit. Takhle no, bordel. Je toho na sobě hodně, takže stejně musím potom říznout jako první, to se nedá nic dělat. Ono to poletí pomalu, protože tam ty nařezávat určitě nebudu, ale vyvrátěj se. Tak jo, jdu na ty vejvraty. Myslel jsem teda, že si před nima toho vykácím víc, ale už se na to vyseru. Protože stejně se pořád otáčím. Je lepší mít 5 kubíků někde dole nahromadě, než 0,5 kubíku na hřbetě. Tenhle ten bych stejně potřeboval, aby mi zůstal stát. Doufám, že se to otočí teď jakoby směrem ke mně. Mohl by mi to podržet, tady je právě pár malých jedlí. Do těch bych to nerad hodil. Když tam spadne ten polom, s tím se bohužel nedá nic dělat. No. Takže já si naříznu tadyhle ten. Pojistku tady dělat nebudu, potřeboval bych spíš, aby mi to šlo pomalu. A na sluchátka se teď taky vyprdnu, abych slyšel, jak to praská. Doufám teda, že se mi vyvrátí tenhle ten. Ten bych strašně nerád řezal.
Tak, jinak to nešlo. Musí se fakt čumět. Radši tam nechat pilu. Dobrý. Tak, hurá na to. Se na to těším, jak dítě na pouť. Tak dobrý. Jedličky všechny vydržely, tak mám z toho radost. Akorát jednu to tadyhle trošku odřelo a snad se z toho zahojí. Já to teď ještě odříznu. Je to pěkný chuml. Tak, odříznu to, tím se s váma asi rozloučím. Odpočiňte si o víkendu, ať jste čerství na pondělí, když většina z vás maká i o víkendu. Tak, a to pravděpodobně to ani dneska nedodělám. Uvidím. Doufám, že mi to do pondělka nezapadne sněhem, snad už to tam zůstane. No nebo na druhou stranu by mi to nějaká dobrá duše tady mohla udělat. Tak, nádhera. Dřevo jak na dubový skříně.
tak to už je dneska fakt všechno. Tak ahoj.